Stará dobrá ABBA. No byly dvě starý dobrý v ABBě. Teďka už starý. A tenkrát měla ta blondýna nádhernou prdelku. To jsem na ní koukal. Mně se zase líbila ta černovláska. Tam měla hezký prsa. Hmm. A já musím říct ještě teda, když tady děláš ty reklamku, tak já reklamku. Od nás můžete vyhrát ceny, který do pořadu věnoval Bohem Production, pornokazetky a videocentr, což jsou obchody s erotikou, v Praze, v Brně, Žitná, Veletržní americká, a tam můžete mít všechno možný. Takže Luďo, i všechno možný od nás může dostat Majka, která nám volá ze Severní Moravy a její 35. Ahoj, Majko. Ahoj. Nazdar. Hele, Majko, byla jsi nebo jela jsi někdy kolem nebo jsi navštívila nějaký pánský klub, ale v opráceně dámský klub, kde jsou jenom páni pro dámy, nebo tam nic takového neexistuje? No, tak nenavštívila jsem, ale je tady takový pánský klub. A jaký jsou tam ceny? Kolik by si ty byla ochotná, kdybys měla strašný jako deficit soulože a chtěla by si strašně příšerně už bodat, už bys to nemohla vydržet a byla si jako solventnější, kolik by si za to mohla dát? Kolik? Nějakýho pěknýho chlapa určitě jako by si chtěla. Jo? No, kolik by si chtěla? Jaký typ by to musel být? Něco s rybama, třeba jako Caprio, nebo? Tak ne, abych jako osobně, abych dal přednost. Jakýmu typu? Takovému nějakou trošičku, jako trošku perverznímu. No ale kdo ti nějaký herec? Přirovnej, jako kdo by... Přirovnám. No. Třeba takový... Kretinář. Sylvester Stallone. Ano, a hodně perverzní. Hodně. V čem? Ve všem, prostě. Do zadečku, do pusinky, všechno. Sákal by hrozně a říkal by ti sprostý slova, by sprostý. Ti, no, by řval ty děvko, já ti to udělám. Ano, přesně. Já jsem Robocop, nebo co to ano, je, ano. Já jsem kop. No hele, a dobře, takže to takový Stallone rozvášněný a teďka mi řekni, kolikrát by ti to za ten večer musel udělat, aby si byla spokojená? Aspoň pětkrát? A ty polikáš, si říkala, jo, ne? Jo, mám ráda. No, to je výborná záležitost. Takže jsi silnější trošku, protože bílkovina, to mi hodně bílkoviny, víc, trošku je to kalorický. Co říkáš? Já tak trošku jsem, no, není to tak hrozné. O, to je dobrý, to je v klidu. Dobře, takže takovýho uzavřeme to perverzního Stallona, který by řval a cákal. Dobře, tak jo, můžeme ti udělat takovou kašnu. Dobře, hele, Majko, ahoj. 23 až 1, doktor Buben, Luděk.